Takže čau, Lukáš, za vás u dalšího dotače Lukášovy minutky. Jinak tohle ta minutka mě vychází 11. července, se nemělím, měla to být lidi středa a ten den jsem byl lidi doma, protože jsem byl ten den předtím, myslím, v Praze a ještě na jednom místě, myslím, nejsem si jistý. Takže jsem lidi tento den byl prostě doma, šel jsem na odpoledne do práce a tak nějak. A hlavně jsem šel ještě na Pokémon lidi, protože bylo potřeba tady na nějaký Pokémony a zahrát si něco málo, takže jsem lidi skoro celý den prospal, protože to víte, ta Praha mě dala zabrat jídlo a takovéhle věci, takže tak nějak a to. A natočíme si další videjka a dozvíme se, kde se další místa, kde jsem byl, nebyl a tak dále, takže určitě jsem do videa a videí a sledujte mě. A jestli se vám tohle líbí, tak určitě hoďte like, odběr, like, zvoneček a tak dále, no to však už víte, takže jo, já se vám rozloučím a u další části, čau.